Děkuju, jak jste to věděli. Myslíš, že nám něco zatajíš? Všechno nejlepší. Děkuju. Já nemám ten dárek. Jaru, počkej, Jaru. Tak, Kamilko, všechno nejlepší. Hele, to je takový, co? Wow, to je krásný, děkuju ti. Ještě jedna. Děkuju. Jsi takovou maličku. Jsi hodná. Ty jsi hodná. Děkuju. Krásný narozeniny, Ani. Děkuju. I za tu kytku. Tento a další stovky oblíbených pořadů sledujte na iPrima.cz. Je na co se dívat.